Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle video je sponzorovaný Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš. A samozřejmě, pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Čau, Ferexy. Halo, tohle je dobrý video. Tohle brutálně hodnotí outfity českých influencerů. A vidíte vás u dalšího videa. Dobrý Nelly, nespamuj, ale jinak ti sundám to vipko. Ok, dobrý, unvip. Tedy budu sedět doma v černém tričku a hodnotit outfity. Sorry, spamovat může jenom sponzor streamu. Já jsem to dělal hodně krát, každopádně dneska budu zase hodnotit outfity lidí z Česka, influencerů z Česka, jelikož v mých posledních dvou hodnocení outfitů byli lidi ze zahraničí. Ptal jsem se vás na Instagramu, kde mě teda určitě můžete sledovat, abyste mi posílali outfity lidí, který mám hodnotit, plus teda mám nějaký i v galerii, který mi poslala kamarádka. Zapínám záznam odezovky, který se vám teda objeví. Tady jako první tady je Kylie a její kamarádka Anastázia, kterou teda hodnotit nebudu, jelikož tady jsou lidi z Česka. A který je Ariana Grande, tu taky hodnotit nebudu. Jako první, tady teda máme Sugar Renny a mně se ty šaty líbí, je to úplně jednoduché. Co to je za fotku, šaty, kurva? Teda sluneční brýle, jsou taky hezký. Není na tom asi jako tolik, co hodnotit. 8 z 10. Pak tady je šipoholik Adele. Ok, začneme od spodu. Má tam takový ty boty, nevím, co to je za značku, jestli to nějaká je. A potom ohrnutý ponožky. Ta kabelka jakože upřímně není úplně špatná. A jakože celý ten outfit takový jako její styl. Jako hodí se to k ní, asi to není jakože nejhezčí outfit, co jsem viděl, ale jako vypadá to v pohodě. 7,5 z 10. A děkuju za ten e-mail. Dominika a Lagia. Ty ten outfit se mi fakt líbí. Mě přijde kamo, úplně. Co to je za outfity? To zase nejsou outfity, ty piče, to je nějaká random fotka z IG, kámo. Ty tam za prvý nejde ani vidět celý ten outfit a za druhý co je tohle, to je prostě obyčejný trička. Zajímavý, jaký letí ten mobil k těm kalhotům. Kdybych měl být úplně jako úplně kritický, že jsem nějaká Anna Wintour, tak mně se nelíbí ta černá scrunchy, ale to je samozřejmě úplně jedno. 8 a plus 10. Liuba, ty boty jsou strašně zajímavý. To je hustý, že jsou to jako odpadky, ale jakože vysoký. Mají jako boty, jakože to jsou i boty i podpatky. Strašně se rád, tahle týpka mluví. Potom má tady ty zelený šaty. Přijde mi, že tady je ta barva zelený, tady jsou všude jako na Instagramu, všichni v tom něco mají. A není to úplně mé oblíbená barva zelený, je taková jako taková ta trochu do modra, ale vypadá to samozřejmě hezky. Líbí se mi ten náhradelný. Ta retuž ruky. Počkej, retuž jaký ruky jako. Kámo, proč je tady nějaký osmihvězdičkový hotel a tady je nějaká džungle zbytovka, vole, od Trihardu? Tady tohle. A jako to retušovala co? Jako to se jako zmenšovala bicep, že jako malé kulturista nebo? A je to 8,8 z 10. Pak tady je Anička Šulcová v New Yorku. Mně se strašně nelíbí tady ty brejle. Mně se úplně nelíbí prostě tady ten tvar brejlí. Nevím, co to je, takže ty se mi fakt nelíbí, ale jinak no, se mi to líbí. A kdyby jde ty boty. Ten crop top. Vypadá to super. Dává mi to hodně takový New York vibe, což bude možná tím, že je v New Yorku. Ale jo, líbí se mi to 8,5 z 10. Tady to je Sofie Sharp. Let's go, konečně nějaký kamo normální fotka celého outfitu. Sarlak, nevím, jako já ji neznám, ale myslím si, že... Já má vůbec nevím, kde je tahle týpka, ale má třeba 80 tisíc milionů followers. Dál teďka Czech Social Awards, jestli se nepletu, každopádně mně se hrozně líbí tady ty boty. Líbí se mi ty džíny, i ta bunda, i ta mikina, je to fakt super outfit, takový jako outfit do města, fakt se mi to líbí, 9 z 10. Pak tady je Sara Jandová, se myslím jmenuje. Zase, líbí se mi boty, líbí se mi... Kamon, dosáhl jsem nebyl ve škole. Čti název. Brýle, líbí se mi top, ale nelíbí se mi moc ty kalhoty. Barva, střih, ten typ kalhot mi přijde jako takovej, já nevím, protože to má nějaká učitelka. Jako asi jsou to normální kalhoty, co se nosí, ale mně se prostě moc nelíbí. Takže teď z tom outfitu bych dal takových 8 z 10. Hustý! Tady to tričko, tady to je teda Elia Baby. Tady to tričko jsem viděl na Zalandu, to myslím bylo, a fakt se mi líbilo, ale prostě bodrý, tak jsem se to nekoupoval. Ale fakt se mi líbí a hrozně se mi líbí, jak to ladí s těma Adidas. Je to takový to jako Adidas Nike. To je legit trash. Takže to nemáte mít spolu. Mně to je jedno. Já často nosím třeba Adidas ponožky a Nike boty a je mi to jako docela jedno. Každopádně líbí se mi to a potom se jí zase ladí ta Louboutin kabelka s těma kalhotama. Možná by se mi líbilo to tričko. Docela to je fully garbage legit. To co je. Imagine být nachcípanej v létě. To nechápu jako. To myslíš tak, že jako nemůžeš chodit ven, anebo jak můžeš být nemocnej, když venku není zima. Kdyby bylo jako normální dílka, ne takovýhle jako šatový, no ale je to hezký, 9,2 z 10. Zase tady je Dominika a Lagia, teď je takovej hodně jako 2000-kovej outfit, ale ono se teďka hrozně vrací a mně se to jako docela vlastně líbí ty low-rise kalhoty, asi jako určitě ne na mě, ale když to má někdo jako nějaký fashion člověk na sobě, tak to prostě vypadá dobře, líbí se mi ta barva. Kdyby měl nějaký černý trička, to vypadá líp podle mě.
trička, to celkové tričko, ty boty, je to celý hezký, není to nic jakože úplně odbornýho, že bych se z toho zbláznil, ale je to fakt hezký, taky 9 z 10. A pak tady je znova v New Yorku, mně se líbí, jak ta kabelka ladí k tomu botu, líbí se mi ta bunda, líbí se mi ty džíny, líbí se mi ten vršek, ta bunda je v pohodě, není to, že by byla nějaká extra úplně hezká, podle mě, mně se jako nelíbí, jak je to zevnitř bílý, nevím proč, ale trochu mě to jako tam se nehodí, ale je to fakt hezký outfit. A není bílej náhodou schválně ten límeček? 9 z 10. Simona. Já vím, že nic hejtuju, když řeknu, že se mi to nelíbí, ale je to jenom outfit, ok? Jenom se mi prostě nelíbí kus oblečení, co má. To jsou dosáhla absolutně garbage šaty. Sobě, nevím, ty šaty se mi prostě nelíbí. Jinak se mi teda líbí ty doplňky. Full garbage. Vlastně. Takže tomu outfitu dám takových 6 deseti. Já to musím hodně teď upřímně. Káťa, já nevím, jaký má příjmení, ale myslím, že se jmenuje Katka. Určitě se jmenuje Katka. To je Atyho vlastně holka. Tenhle outfit se mi nelíbí. Mně se nelíbí ty boty, nelíbí se mi moc ty kaloty. A jakože ten vršek je docela v pohodě. Ale jako celek se mi ten outfit nelíbí. Asi bych tomu dal 6,5 z 10. Pak tady je Sima. A ty takovej asi hodně jako vystupující outfit, že s tím je na stage a jako zpívá si myslím. Každopádně jako na stage je to dobrý, asi to není úplně do města. Ale líbí se mi, má to takový tady ten Doja Cat styl, mi to docela přijde. Jo, jakože na koncert je to podobně dobrý outfit. 8,5 z 10. Kazma, jakože je to v pohodě co? Asi. Mně se nelíbí prostě ta barva džínů a ty bundy, asi bych, kdybych to vzal, si to vzal jako normálně džínový barvě. A moc se mi nelíbí ty boty, ale je to v pohodě. 7 z 10. Vinny Hacker, ten taky není z Česka. Emmys World, tady to se mi líbí, mně se líbí, jak to celý ladí, jak prostě ta bunda je k tý čepici. Vlastně ta bunda je asi úplně stejná jako ta bunda. Koho jsem to hodnotil? Byla to ta Sofie. Jo, líbí se mi to, líbí Počkej, se mi to. Přišel jsem na praxe dnes a učitel nám po 2 hodinách povedal, že čo tu chceme, že nech vypadneme stade. Tak jsem bol o 10. doma. No, klasicky, že jo. Jakoby já teďka budu až do středy doma, ne? Přelně jdu na výlet v pondělí a v úterý, takže já si počilu doma, zítra už seba, jebu, všechno mám uzavřené. Úspěšně jenom 3-4, takže free. DHL krát asi. Takže nelíbí se mi ten brošek, dávám tomu 9 ze 10. Pak tady máme Sophie Scalpos, ona má třeba strašně dobrý outfity. Nevím, je to prostě hrozně jako zajímavý, jiný, ale zároveň trendy, hezký. Líbí se mi ty boty, líbí se mi vlastně, jak tam má tu černou, takovou jakože víc nějakou emo část. Ale zároveň takovou tu košili a ten sweater, je to prostě zajímavý a líbí se mi to jako... Tohle je reálně ale první decent outfit a ne prostě jenom random gatě a random tričko. 9,5 z 10. Zatím vyhrál. Takže se určitě počkejte na konec, abyste viděli, kdo vlastně vyhraje a kdo prohraje v úzovkách. No a potom tady je znova. Kamo tohle, tady ty, jak se to jmenuje, kamo ten je... Makrony, nebo jak se to říká. Kámo, to je ty píče tak odporná sračka, fuj. Tak ten se mi už míň líbí, mně se vlastně moc nelíbí na tom asi nic. Sorry, nevím, moc se mi nelíbí ten kabát a ani se mi moc nelíbí ten sweater, jakože ty barvy a ani ten šátek prostě. Dal bych tomu 7 z 10. Pak tady je Anna Schultz, tady to dává teda úplně extrémní euphoria vibes, mi přijde ten vršek prostě. Nevidíme tam toho moc, ale přijde mi hezký, jak vlastně ty brejle, ty náušnice a všechno to ladí vlastně k tomu. Kámo, tohle jsou nejhnusnější náušnice. Tady ty obří kruhy jsou, kamo, to je tak hnusný ty píčo. Nebo aspoň mi to tak přijde, pak má asi nějaký černý kaloty. Jo, ten se mi líbí 8,7 z 10. Omlouvám se, pokud se pořád mění světlo, ale prostě mraky vylejzají a zalejzají, nebo spíš slunce vylejzá a zalejzá za mraky. Teďka je to třeba úplně žlutý a za chvilku to bude zase modrý, protože zaleze sluníčko. Tak tady je Natila. Všechno má softbox, ne? Emma Chamberlain měla něco takového podobného, že vlastně vypadala jako nějaká opravářka, že měla nějakou takovou, já vám tady ukážu tu fotku, kterou já myslím. A tady to je možná tomu podobný, nebo nevím, je to takový jako cargo, kalhoty inspirovaný. No, mně se to nelíbí. Trihardy to nosí. Ne, já fakt nevím, mně přijde, že to prostě nosí onhle šlapky, ale mně se to fakt vůbec nelíbí, kam to vypadá hrozně. No, mně se prostě nechutnají makronky, to je jedno, jaký, od koho jsou, prostě je to hnus. Líbí, mně to přijde takový, že to hrát fakt jako nějakýho opraváře a ani se mi nelíbí ten šedej vršek. 5 z 10. Pak tady je Anny a Anne Marie, jestli se nepletu. Začneme třeba u Anny. Kemu, to se mi líbí, je to takový celý jako dos větla, že jí to ledí k téma. Já když máš OnlyFans, tak si šlapka, co se neležne líku dva.
dík těm vlasům, je to takový v podobných odstínech. Říkám, že máš ty náušnice. Je to hezký. Není tam asi nic, co bych jakože přímo vypíchnul, že se mi hrozně líbí, anebo právě řekl, že se mi nelíbí. Všechno se mi tak nějak stejně líbí. Co jsem řekl? Že to nosí, ne, řekl jsem, že to nosí only šlapky, jakože only, jakože jenom. Je to takových solidních 8 a plus 10. A potom Anne-Marie, já úplně jsem právě na to koukal, nechápal jsem, co má na sobě, ale teda asi to jsou nějaké. No ano, když máš OnlyFans, tak jsi šlapka, no, co s tím jako? Jako takový šaty rozevlátý, který vyjdou až dolů. A to se mi prostě moc nelíbí. Asi to je jako fashionable nebo prostě stylový nebo to, ale nevím, mně se to prostě nelíbí. A no, asi to vlastně kazí pro mě ten celý outfit, protože nevím, co je pod tím, nevím, jak by to vybralo s něčím jiným. Takže jí asi dám takových 6,7 z 10. Znova opakuju, tady to není nic proti těm lidem, já se prostě. Kam to nechápu tady to hodnocení? 6,9. Proč prostě neřekne 6 nebo 7? To je prostě strašně divný, kurva. No tenhle outfit je na 6,28 spíš než 2,3, no. V modě nevyznám, bych řekl. Je to prostě jenom můj názor. A tady je Kristýna Hocková. Tohle to se mi líbí, mě hnedka zaujaly ty brýle. To jsou takový ty jako mimozemský brýle, co teďka jsou moderní. Foj. A nosí to třeba Kim Kardashian. A jako mě se to líbí, já je teda mám, ale prostě vypadám Nick Magor. Tady máte vlog, ve kterých jsem je jako rozbaloval. Má takový jako vršek, nevím jak to popsat. Není to ani tričko, ani mikina, ani nevím, ale jako vypadá to podle mě dobře. A pak má takový ty cargo kalhoty. Myslím, že se tomu říká cargo kalhoty. Cargo možná, pants. Ale to je jedno. A pak má takový hrozně jako vysoký sandály na platformách, který se mi úplně nelíbí, ale jako celek se mi to líbí. Vypadá to jakože zajímavě. 8,7 z 10. Tedy Míša Style With Me. Zase má podobný kalhoty, jako měla ta Sara, který se mi prostě nelíbil. Takže zase se mi nelíbí, ale líbí se mi ta košile a k tomu ta kabelka. A líbí se mi ty boty. Je to takový, nevím, pařížská Pinterest holka mi připomíná ta košile. 8,7 z 10. Pak tady zase Ami. Tohle to se mi nelíbí. Nevím, jestli to nějaký to jako DIY je projekt, že se dělá jako DIY outfit. Asi to tak vypadá, že to jakoby nakreslila a nalepila tam ty bambule sama. Jako za mě, jako je to ale horší 6,7. Za mě 6,71 spíš než jako 6,79. Abych tomu 7 z 10. Potom tady Nikki z Lollipops. Já vůbec Lollipops lidi Lollipops neznám. To jsou dobrý žádné do piči. Počkej, co vůbec Lollipops? Zase takový ten jako podobný styl, kterým jsem před chvilkou mluvil. Líbí se mi ty brýle, líbí se mi ty kloty. Nelíbí se mi ty boty, nevím, ale... Co? Ok, fully lost, more. To co řek. To jsou dobrý boty, tady tyhle černy. Kamá, si myslím, že bych se čtyřkama vypadal jak kripl totální. Když mám postavu jak Slenderman. Ale těžko říct, budu se muset asi zakoupit a vyzkoušet. Jako celek to vypadá dobře, dal bych tomu 8,5 z 10. Další to je Skalkos. Teď to je zase takovej hodně jako 2000-kovej. Jo, počkej, tohle je ta z toho Řecka, ne? Jak jí bylo třeba 13 a točila videa na YouTube, ne? Nebo ne? Look, tady to tričko mají podobně teď úplně všichni, jo, pořád vidím, prostě je to takový, jako takový bílej top s takovým zeleným oblečejem, ale je hezký, ty kalhoty se mi jako, jak to říct, prostě mě se jakoby líběj, ale jako v tom stylu, asi se mi jako nelíběj jen tak, ale jako takhle to prostě vypadá dobře, vypadá to super a líbí se mi, jak to má ty růžový konverzky, zelená a růžová je podobně super kombinace, takže 8,7 z 10, teďka jsem si pohnul, kam opět říká celá 7 jenom, ale merou, snad to nebude nějaký velký rozdíl. Teďka tady každopádně Simona, to je takový úplně jako černo-bílej outfit a potom má červený nechty a k tomu je prostě červená taková ta jako cedulka u Nike bot, což je hustý. Je si to jako fakt udělala kvůli tomu. Líbí se mi ty džíny, to asi jsou bunda, tričko, 9 z 10. Pak tady je Šárka. To se mi nelíbí. Mně by se to asi líbilo, kdyby to byly jiný barvy. Mně se asi nelíbí tady ten odstín modrý a ani ten odstín takový hnědo šedo. Ty barvy jsou hrozný ladit. Ups. Hnědo šedo zelený tmavě. Ale jinak se mi to jako líbí. Dávám tomu 7,5 z 10. Tadeáš. Líbí se mi boty, líbí se mi džíny. Zase z 10. Zase 9 z 10. Pak tady je Annie Camel. Zase to je taková ta zelená, která se mi prostě tolik nelíbí. Tady je a taková trochu míň do modra. Mně přijde, že u té zelený prostě ten odstín dává hrozný rozdíl. Každopádně líbí se mi boty, líbí se mi kaloty. Jediný, co se mi nelíbí, a co je ten pásek, já nevím. Jako, já nevím, co jiného tam dát. Asi tam nic jako černý by možná
vypadal líp. Jsem divnej, proč se mi to nelíbí? Na tom jako není nic, co by se mi mělo nelíbit, ani se prostě nelíbí. Nevím proč, ale dávám tomu 8,5/10. A pak znovu Any Camel, tady to je v Miláně, kde teďka byli snad úplně všichni lidi na světě, ale je to hnědý, já miluju, takže se mi to líbí. Líbí se mi, jak je to k tomu Camel zlatý, to je asi jako lepší kombinace než hnědá a stříbrná, takže je to hezký. 8,8/10. A ještě mám teda pár outfitů v galerii, takže pro mě tady Anička Šulcová. Líbí se mi džíny, líbí se mi vršek, líbí se mi taška. Nelíbí se mi boty, mně se prostě nelíbí na oblečení asi celkově taková tady ta stříbrná, blejskavá věc. A zase se mi nelíbí brejle. Takže kvůli tomu bych tomu outfitu dal asi takových 7/10. Jinak ty džíny jsou fakt hezký. Pak tady je Šárka. Já jsem úplně si nejdřív říkal, že to je Khloe Kardashian. Nevím proč, asi mám s Khloe spojenou zlatou barvu a blondětou hlavu. Tak taky nechápu, proč na ti jenom holky, ale reálně znáš nějakýho týpka, který se fotí outfity na Instagram. Nějakého Czech influencera. Ty plasy, ale třeba nikdo nápadá. To. Je to zajímavý, takový tady ten jakože doplněk kolem pasu. 9,2/10. Oh, Adele Brandy. Tady ten outfit se mi mega líbí. To je taková ta jako zelená a je to taky taková podobná barva, jako se mi nelíbila u té Šárky, akorát je světlejší. A jako líbí se mi asi mnohem víc. To je taková jako zeleno, hnědo, šedo, béžová. Ale je to fakt hezký a ta košile se mi fakt jakože líbí. Ty boty se mi líbí, hledí to k obalu na mobil. To se změnilo světlo, ale to nic nemění na tom, že tomu dávám 9,2/10. Pak tady je Denny, která je v Londýně. Tak to je hrozný. Jak má hrozně dlouhý vlasy. Každopádně je to samá černá a potom ta jedna růžová věc, to je jako hezky rozbije. Nehodí by se mi k tomu moc ta kabelka, ale jinak se mi to líbí. Teďka se hrozně podle mě vrací takový ty mikiny na zip, které jsou úplně mnohem víc praktický než přes hlavu. Líbí se mi to a dávám tomu 8,6/10. Já jsem řekl u natáčení špatně, kdo měl nejvíc měla Sofia Skalkos 9,5. Tohle bylo dobrý. No a nejmíň měla... Kdo měl nejmíň? Tady máte fotku toho, kdo měl nejmíň, protože já se prostě nemůžu vzpomenout. Každopádně se vám video líbilo. Pokud ano, tak se můžete podívat na mé ostatní videa, kde ho lidi a taky můžete dát like, abyste ukázali i YouTube algoritmu, že se vám video líbí. Tak jo, uvidíme se u mého příštího videa, nebo u nějakého jiného videa, který na kanále teďka už mám. Tak jo, zatím čau.